Na pozicích brankařů jsme zvolili Petra Mrázka. Pozor na další šanci Švarce a vynikající zákrok Mrázka. Říha zůstal sám proti ruské dvojici a výtečný Mrázek, který se přesunul proti Kosovovi. Rychlá střela a proti Kosovovi vytáhl Petr Mrázek další ze svých skvělých zákroků. Takže Petr Mrázek. Můžu pokračovat dál, nebo mám čekat ještě na to? Počkáme ještě chvíličku. Můžeme pokračovat? Takže dál. Můžeme. Dobře, další jméno na brankářském postu je Michal Neuwirth. Michal Neuwirth vyřešil celou situaci báječně. Teď znovu vytáhl proti Tichonovovi. Ta střela byla nebezpečná, šla přes obránce a podívejte se, jak skvěle se tam dostal. Neuwirth teď ukázal Kanaďanovi tyhle motýlky, sbírám na louce. Tak, další jméno. My jsme zvolili tři brankáře, přestože jsme nejdříve uvažovali, že vezmeme jenom dva brankáře, protože v těch regulích bylo 14 plus 2. A potom jsme zjistili, že ta nominace může být v podstatě 13 plus 3. A my jsme to udělali, stejně myslím, že takhle to budou mít Američané a Rusové už to takhle zvolili taky. My jsme prostě vzali tři brankáře, kteří jsou zvyklí chytat NHL. Chytají víceméně, Ondra Pravelec byl teďka zraněný, ale teď začal taky pravidelně chytat. Chytají všichni, jsou zvyklí na ty podmínky. Vzali jsme prostě brankáře z NHL a tím jsme si trošičku ještě ušetřili pozici do pole, protože budeme ty hráči dál sledovat a potřebujeme mít trošku ještě víc času na to, aby jsme to poskládali tak, jak bychom si představovali v tom závěru hlavně. Takže jsme poslední brankářské jméno je Ondra Pavelec. Altonen a úplně volný Lepisté, puk je před brankovištěm, obrovská šance, výtečně Pavelec teď fantasticky zachránil. A tady je úplně volný Imonen a Pavelec fantasticky znovu zasahuje. Šance pro Zaripova, výtečně teď fantasticky Pavelec. Tak já přejdu na obránce. Obránci, jak jistě všichni dobře víte, tak ta situace není úplně optimální, hlavně na pozicích přesilovky a na levé straně, ale vzali jsme pro nás obránce, který víceméně pravidelně nastupují v NHL, nebo nejvíc vytěžovaní obránci, a to je Radko Gudas. Pan Rimzajk a nabírá pěknou rychlost, proti němu Gudas. Gudas dobře vystihl slovenskou rozehrávku, může zautočit. Má za sebou Hanzela, Gudas zatím postupuje sám. Dalším obráncem, v podstatě jediným z Evropy, je Michal Kempný. Radil. Tady je Kempný. Jo, celá ještě dorážka, ne. Lukáš Radil, ještě přihrávka Kempnému, tyčka! Guláš Kempný hned míří na bránu a Zaťovič se pokusil tečovat. A potom pravidelně nastupující obránce, i přesto, že byl vyměněn, tak je Roman Polák. Polák na modré čáře, jeho střela těsně mimo a ještě dorážka a Marek dává gól, vedeme 1-0. A za to přišel ten trest, tady vidíte to přišťouchnutí, za to přišel trest od Poláka, který se na ně okamžitě pustil. Tak a posledním nominovaným obráncem pro světový pohár je nováček Andrej Šustr. Only the first Andre Schuster, Mike Blunden. Goal, home team. Kucherov racing down the ice. Mike Schuster shooting, scores! Andre Schuster! A teď přijdu na útok. Tak prvním v mém seznamu je Michal Frolík. Frolíka, navíc tam najíždí Novotný, Frolík nakonec bude zakončovat sám a vedeme 1-0. Michal Frolík si poradil s touhle situací. Krásná
a je to 4-0. Tak je to Michal Frolík, ano. Druhým v pořadí Martin Hanzal. Šmíd. Do varána, ještě puk veře a je to gól! Voráček už může vypálit, Wolden vyráží. A ještě puk veře a gól! Martin Hanzal 4-0 v ponechané výhodě. Třetím je Tomáš Hertl. Český tým rozjíždí první útok a je tady první šance a je tady první gól! Tak to je parádní začátek! Němec je zcela kotouče stále ve hře a Hertl se otočil, stál si tě gól! Čtvrtým útočníkem David Krejčí. Krejčí, krásná kombinace a nádherný gól! Tohle byla hokejová paráda. Fleischmann jde sám proti dvojici a počkal na Krejčího. Krejčí ještě si udělal prostor, je to gól! Který posouvá Českou republiku do čtvrtfinále olympijských her. Pátým v pořadí je Ondřej Palát. Palát, Palátová střela, těsně vedle připravené hole Davida Krejčího. Nedvěd a Palát. Palát v šanci a jeho střelu zablokoval Zetterberg. Šestým je nejmladší hráč týmu a je nováček v A týmu David Pastrňák. Tady je Zacha. Ještě backendem a Pastrňák. Uplatit skákavý kotouč, ten se ho všem poslal, Pastrňák a solo, Pastrňák, gól! V pravou chvíli se David Pastrňák trefil. Dalším v pořadí je naopak nejstarší hráč v současném výběru, Tomáš Plekanec. Ještě Plekanec v šanci a je to 5-0! Plekanec definitivně láme dánský odpor. Tomáš Plekanec proti Barulinovi. Plekanec, gól! A na útočné modré Frolík nabízí se mu. Plekanec, gól! Plekanec má zase našlápnuto tam ho. Brání se, čto jde, ale marně! Plekanec dává bronzovou branku! Jediným útočníkem, zatím jediným útočníkem z Evropy je Vladimír Sobotka. Jágr, Hertl a Sobotka neví, kde je kotouč, ten má Sobotka a vedeme 1-0. Členem útoku teď Sobotka a je sníženo, výborně. Sobotka odstoupený a je to 2-0. Červenka, Sobotka pálí gol, 3-0, Vladimír Sobotka. Tak a posledním devátým útočníkem v tomto výběru je Jakub Poráček. Jakub Poráček a dává gól! Kovářová střela, Poráček dnes dali gól! Jakub Poráček! Teď je tu další obrovská šance, Poráček a je to 4-0! Gól po 7 sekundách od zahájení třetiny. Pěkná předávka, teď 3-1. Poráček, gól! Tak a to je, co se týče té první části té nominace, všechno. Znova připomínám a opakuji, že již je zmíněni hráči a ani pořadí neznamená vůbec nic na tom, jestli je to zrovna pro nás první útočník nebo první obránce. V žádném případě ne. Nic v tom nehledejte, je to pouze poskládaný. Jednak to bylo poskládaný, ne abecedně, ale bylo to poskládaný pro televizi, pro tyhle ty medailonky a my samozřejmě ještě ten zbytek těch 7 hráčů, který to vybereme, tak je budeme se snažit zařadit do toho výběru tak, aby nám to fungovalo co nejlépe jako tým. To je všechno. Já děkuji a ještě než otevřeme diskuzi a dostanete prostor pro vaše dotazy, tak vás s několika informacemi týkající se reglementu a organizace turnaje seznámí generální sekretář svazu Martin Urban.